U některých videí je vhodné rozmazat obličeje anebo rozmazat části, které obsahují nějaké osobní údaje. Typicky to může být třeba záznam online výuky, kde mohou být obličeje, mohou tam být nějaká jména, příjmení a tak dále. YouTube na to nabízí dva takové docela výkonné nástroje, které najdeme zase v editoru. Takže v YouTube Studio vyberu video, kliknu na editor a tady dole máme možnost přidat rozmazání. Tak nejdřív můžeme zkusit funkci pro automatickou detekci obličejů a jejich rozmazání. Přidám upravit. YouTube bude to video chvilku analyzovat a potom nám nabídne obličeje, které našel a které chce rozmazat. Můžete je vybrat buď jednotlivě, anebo já dám vybrat vše a kliknu na uložit. Tady můžeme vidět, že ta automatika docela dobře zafungovala u toho jednoho obličeje a že dokonce tak, jak ta dívka skáče, tak se to rozmazání pohybuje s ní. Ale možná, že třeba nám to úplně nevyhovuje a chceme přidat ještě nějakou další část. K tomu můžeme použít vlastní rozmazání. A funguje velice jednoduše. Stačí kliknout na tu část, kam chci umístit rozmazání. A teď jste si možná i všimli toho, že v té výchozí situaci ten YouTube zkusí sledovat i pohyb toho objektu, takže se to hezky jakoby pohybuje s tou hlavou. Třeba u té online výuky by nám to možná nemuselo vyhovovat, takže tady je možné zrušit tu automatiku a když to jakoby přišpendlím, tak to zůstane pořád na stejném místě. Takže to je na typu videa, co vám bude vyhovovat. No a když jsme s tím spokojeni, tak můžeme video zase klasicky uložit a nebo uložit jako nové video, což asi možná bude praktičtější volba, protože se pak můžete vrátit. Takže tímto můžeme dát uložit jako nové video. No a když chcete začít znovu, je možné se vrátit do původního stavu.